No, můžeš. No, start. Fail. A? Je to dál, to. Co? Trošku to smrdí, ne? Tak, myslím. Tyhle, už to... Počkej. Už to je... Už, co to je, ty vole? Dívej. Počkej, už to bojí. Cože? Je nádor, vole. Že nebouchne to. Nevím, ale voní to pěkně. Ježišmarja, to pak bude vonět to jídlo v tom, ty vole. Řekni mamce pak, ať si udělá popcorn, vole. Ty vole. No. Ještě počkej, 17, 16, 15 sekund. Počkej, mozek, vole. No dobře to bují. Ty vole. To nejde přidat? Mm. Až to vyprá. Ne, počkej, už to... Ah. Oh, ty vole. No tak to jo. Sada. Máme mejdlo. Mejdlo. Ty vole, to smrdí Mejdlo a la popcorn. pěkně, ty jo. Voní to. Já myslím, že teďka budu se vám zvětrat, ty jo. Kouř toho, počkej, jde to vidět? Jo, jde to. Au. Dobře, hor. Je tvrdý? Tvrdý? A už jak se dělá montážní pěna. A teď to dostává docela sodu. Jo. To hodíme do... To je kentus.